A já jsem si říkal, že s tím počítačovým děním začnu trošičku tak jakoby tak od lesa. A zeptám se vás takovou otázku, jaké byste mi jmenovali jako důležité milníky v oblasti IT? Co byste řekli, že byly opravdu důležité epochální milníky v oblasti IT? Honem, nemáme celý den. Internet. Na hlas. Dotyková zařízení. No, možná trošku, jo. A, jakže? Výborně, tranzistor. Jakže? Von Neumannova schéma. No, možná, no. OCR-ko. No, tak názory můžou být různé. Teď si začínám uvědomovat, že jsem to vzal opravdu od lesa. Jako první důležitý milník bych jmenoval vynález kola, což prostě jakoby zosobnění toho, jak lidi jsou prostě zvídaví a chtějí si usnadnit svoji práci. Určitě ten první člověk, co vynalezl to kolo, tak všichni ostatní říkali, no takovou kravinu, to prostě tak se to, je to takové složité, pomalé, drhne to, to si to radši odnesu. Pak se to kolo časem prosadilo. Další krok bych tak jmenoval wattův parní stroj, který umožňuje transformovat energii z nějaké té podoby, která je v uhlí nebo ve dřevě nějaká chemická, na nějakou tepelnou a hned obratem na nějakou mechanickou, že se to točí. Pak už byl kruček jenom k tomu převést to na nějakou elektřinu. Transformace energie, práce s energií, strašně důležitá věc. Hned potom ten tranzistor, děkuju panu kolegovi, dostanete bonbon, kdybych nějaký měl. Ten tranzistor umožňuje vnést do té elektřiny velkou nelineáritu a umožňuje prostě to digitální zpracování, ten náš digitální svět. A to byl prostě epochální věc. Ještě další věc, kterou tady považuji za epochální, nejsou tady ani ti dva pánové, ale jsou takový zosobnění té revoluce, toho, že vznikly osobní počítače, že počítače jsou osobní. Tady máme prostě kolik, 150 lidí a zcela jistě víc než 150 počítačů. Do počítačů počítám i smartfony a to tam nepočítám ta narozeninová přáníčka, i když vlastně bychom je tam počítat měli, oni to fonují malová schéma mají taky. Jo. To, že ty počítače jsou teďka mezi náma, strašně důležitá věc a už se blížíme pomaličku k tomu dnešku. Další epochální věc bych řekl, asi by tam patřil ten internet, který někdo zmiňoval, ale jakoby search z osobněný Googlem, vyhledávání v informacích. Ty osobní počítače, nebo vůbec počítače a ty sítě a ty data leželi do doby, řekněme do doby Google, když to takhle zperzonifikujeme, leželi někde na těch serverech a byly tam odložené jako na tom desktopu, jako na té desce stolu. Člověk si tam mohl položit ten svůj file a pak si ho mohl vzít, mohl někomu poslat, ale jakoby číst ten file, rozumět tomu fileu a nějak jakoby vidět, co v tom souboru je a jakoby interpretovat ta data, tak to ty počítače moc neuměli. Nebylo tam to propojení a ten počítač do toho nekoukal. Vždycky do toho koukal člověk a ten počítač mu umožňoval se k těm informacím dostat. S tím searchem a s tím semantickým webem a s porozuměním těch informací, najednou ty počítače nám koukají pod ruce do těch dat a my nemusíme probrat mnoho dokumentů, ale máme algoritmy na to, aby nám vyhledali v tom a takhle. Počítače nám začali koukat do našich dat, to je epochální, revoluční, velikánská věc. Tady taková odbočka, jo. Tady mám tři čísla, to byl takový příběh, byla taková katastrofa, myslím, že v roce 2005. A informoval o tom velké prostě ty zpravodajské televize CNN a prostě ty servery a Times a tohleto. A první den informovali, že tam jako odhadovaný počet obětí je 55. Pak byl odhad zpřesněný trošičku na 10 tisíc. Pak prostě ho upravili na 25 tisíc. Pak ho upravili na 450, na 1500 a finální ten prostě ta bilance tady té katastrofy byla 1836. Jo. Tohleto je prostě hrozně velký rozpil, hrozně blbá data. Jakoby, jo. Tak to blbá data, abychom čekali, jestli pokud by ta katastrofa byla někde prostě v Africe, v Bangladeši, někde prostě, kde jako v životě nikdo neviděl telefon. Tady ta katastrofa, to byl hurikán Katrina v New Orleans ve Spojených státech, v kolebce té informační civilizace. Na tom chci ukázat, že jako ta civilizace, tak jsme ta digitální, datově konferenční civilizace, tak jsme velice dobří v tom předávání těch dat, když dneska jsme slyšeli tolky, že to zase taková strašná sláva není, ale umíme ty data v nich vyhledávat, umíme indexovat, umíme ukládat, umíme zálohovat, umíme předávat někomu jinému, posílat tak, onak, uložit si je, nakešovat si je do svého zařízení a tak, ale získat ta data z toho reálného světa. Je tam velká bariéra mezi tím reálným světem a mezi tím světem těch dat, která pak už dál umíme zpracovávat. Ta bariéra byla dneska pojmenovávána několikrát. Přepisování dokumentů psaných Švabachem, přepisování lékařských zpráv, které někdo vytiskl, podepsal, pak naskenoval, poslal PDFku a tak dále. Je velká bariéra mezi tím skutečným světem
mezi tím světem těch dat. Pak tady mám takovouhle pěknou infografiku, kterou jsem samozřejmě nedělal já, někde jsem ji upirátil, řekněte to na mě nikde. Ze záznamu to vystřihneme. Jak se nám tak vyvíjí ta data v tom internetu a pro nás je samozřejmě tady podstatné v tom vidění to video a to video je prostě velká pecka dneska. No? Video, dneska internet by se dalo definovat jako takové zvláštní velké distribuované zařízení pro předávání videa jedním směrem a druhým a pak nějaké další doplňkové služby. Jestli internet dneska nějak posílá nějaká data, tak jsou to data obrazová, tak je to video. Jestli lidi nějak konzumují nějaká data, tak je to video. To je strašně zajímavé tady v tom a bude to víc, je to trend, který nastupuje a to video se zrychluje a všichni dělají video, tady se to nahrává, bude se to streamovat, všichni se budou na to koukat ve videu, nikdo neudělá přepis tady toho, co tady ty lidi říkají, kdyby toho udělal přepis, bude to 10 kilobajtů, těch videí bude pár gigabajtů. Internet je dneska zařízení na video a je strašně zajímavé, že to video je přesně v tom stavu, že vlastně ono je uložené na tom YouTube, ten Google vám ho umí přinést pak na ten váš počítač a umí ho z toho vašeho mobilu přenést na to YouTube. Ještě ho možná umí třeba převzorkovat na menší rozlišení nebo uložit v jiném formátu, ale nerozumí mu. V tom videu jsme pořád tak, že prostě to video musí pořídit člověk a pak ho musí vidět a interpretovat a rozumět mu člověk. Neumí mu rozumět ten stroj. A to je právě věc, která to, aby tomu rozuměl ten stroj, tak to by se bývalo nazývalo počítačové vidění a to je to, co se teďka velice usiluje. A to je možná věc, která teďka by mohla být tou další epochální věcí. Já zkusím teďka charakterizovat maličko ten stav tady toho oboru, toho počítačového vidění. Počítačové vidění je značně v plenkách. Jo? Je to jako, když někdo vymyslel to první kolo, tak moc se to ještě netočilo, docela to drhlo, ještě to nebylo moc kulaté a takhle. Jo? Základní úloha počítačového vidění, detekce tváří, detekce nějakých jasně definovaných vzorů, taková benchmarková úloha je ta detekce tváří, to všichni prostě umějí, je to malina, to prostě tam už není co zkoumat a tohle. A ještě pořádně nikdo moc nedefinoval, co to vlastně znamená detekovat tvář, co chceme od počítačového vidění, když chceme, aby nám detekovalo tvář. Jasně, že asi tady tu slečnu by to mělo detekovat, že to je tvář, i docela hezká, co si mám říkat. Je tohleto tvář, no tak jako je tam, trošku přes něj něco, ale mělo by to asi tady zdetekovat, je tam lidská tvář. Tohleto tvář, no vlastně je, čtyřleté děcko by vám řeklo, ano, to je maska, která se dává na tvář, to je vlastně jakoby tvář, má to oči, pusu a takhle z hlediska toho definice toho vzoru už je tam jakoby velká odlišnost. Je toto tvář, jo a ne, je toto tvář, jo a ne. Kdyby to počítačové vidění mělo jako tvář zdetekovat každý takovýhle nějaký prvek, tak prostě ve větvích stromů a v mračnech vidíme králíky a vidíme tam i tváře a takhle. Je strašně obtížné definovat, co vlastně to počítačové vidění má udělat. Co teda, jakoby, jaká je ta zakázka? Jo? Pokud máme obraz a chceme detekovat tváře, co to vlastně znamená detekovat tváře? Základní problém, my vlastně nevíme, co to počítačové vidění má dělat. No a už vůbec prostě porozumění tady tomuto obrazu, René Magritte asi prostě před 20 lety namaloval tady takovýhle obraz. Počítačové vidění, co tam má zdetekovat? Koně nebo stromy nebo nic? Nebo jako vlastně, co to je, jo? Není možno definovat. My se zabýváme v té firmě AngelCam, se zabýváme zpracováním videa, tady to jsou obrázky z našich reálných kamer, je to z nějakého datasetu, který pořizujeme pro to, abychom si právě sami pro sebe zadefinovali, co to znamená detekovat v tom videu pohyb. Co to je, když je ve videu pohyb? No tak tady je to jasný, jo? Kořeň tady někde v nějaké místnosti pobíhá, poskakuje, tak to je jasný pohyb, tady by to asi mělo říct, že tam nastal pohyb. Tady chodí kobylka, je prťavá, je hnědá, stejně hnědá jako podlaha, z hlediska vlastně změny v obraze, to je úplně marginální věc, ten obraz je v zásadě statický, ale zase tříleté děcko by řeklo, je, kobylka leze, tam je pohyb, něco se tam děje, je to zajímavé. A proti tomu tady padají vočky, v té scéně vlastně žádný pohyb není, nic tam neděje, nic tam zajímavého neprobíhá, ale ten obraz se výrazně mění, jsou tam velikánské šmouhy, velikánské objekty, daleko větší než ta kobylka. Tady se nám čtvrt obrazu se nám prostě vlní, mihotá, je tady babouk nějaký, má síť a takhle. A je to pohyb, který z těch čtyř videí je pohyb a který z nich není pohyb. Jo? To počítačové vidění ještě pořádně neví, co od něj vlastně chceme. Natož pak, abychom nějak moc věděli, jak to řešit. Jo? To můžeme až potom, co budeme vědět, teda, co vlastně řešíme. Takže jsem ho vylíčil, jakože je dost v plenkách. Ono, pokud budete někdy zakládat startup, tak vždycky je dobrý to zakládat nějakého oboru, který je v plenkách. U něčeho, co už je proklaklé. Už nedělejte startup na personální počítač, protože to už je prostě věc, která tam jako velký pecky na neděláte. Je docela dobrý, že to je jakoby v začátcích, ale to, že nějaká věc je v začátcích, tak to ještě není garance nějakého úspěchu, nějaké prostě vlny a nějaké epochálního
epochálního růstu. Kromě toho, že to je v začátcích, tak už se tam něco děje, už je tam nějaký progres. A teďka trošku zkusím dokumentovat. Už se právě jakási standardizace v tom oboru je, existují různé výzvy, tady tohle výzva Pascal, jenom jako reprezentant několika různých výzev, kde vědci prostě a i firmy komerční, Microsoft, Google jsou v tom velice dobří, úspěšní se účastní těch výzev. V té výzvě Pascal jsou nějaké definované kategorie objektů, tady jich je 20 prostě vypsaných slov Pascalu a lidi tam mají prostě posílat svoje řešení a oni potom vyhodnotí, jak je to úspěšné. Vidíme, že to ta úspěšnost není žádná sláva. Tady to je klasifikace. Mám obrázek, mám říct, jestli je to obrázek se psem nebo není, ale nedetekuju toho psa. Tady tohle je úspěšnost detekce. Mám obrázek a chci zjistit, jestli jsou v něm někde psi, kolik jich tam je a kde se nacházejí. Úspěšnost té detekce pro jakoby podařené ty kategorie, tak je někde 60-70%. Žádná velká sláva. Dneska jsme se posmívali, jak prostě ti lékaři mají tu diagnostickou chybu 20%. To počítačové vidění na tom hůř. V těch dobrých případech, v těch špatných případech, to je prostě katastrofa. 10% úspěšnosti, to prostě to můžeme vylejt. To pořád dosti v začátcích, ale už se to standardizuje a rok od roku je tam nějaký pokrok. V oblasti videa tam jsou zase nějaké další výzvy, to máme nejenom obraz, ale máme obrazy, které se nějak pohybují, něco se tam děje. Existují tam takové úlohy třeba vyhledat, řekněme na YouTube nebo na nějaké podnožině YouTube, nějak definované a vybrané, vyhledat všechna videa, kde prostě slečna háže balónek, pejsek ho chytá, nemůže ho chytit a tak ho dobíhá nebo takhle. Jo. Může být takovýto dotaz a hledat toto video v databázi videí prostě je strašně velký problém, pomaličku neřešitelný. Trošičku to může připomínat ten search toho Google. Je to vlastně v něčem podobná úloha. Google, jakoby víme, že už umí vyhledávat docela dobře, všichni to používáme a jsme rádi, že ho máme. Na druhou stranu s některými věcmi ten Google pořád má problém a ten dnešní full textový search má problém. Úloha typu najdi mi prostě české herečky, které mají hodně ocenění, ale zároveň nehráli v žádném zahraničním filmu, je strašně těžká. Ten Google vidí zahraniční film, hrála, šup, už to hledá, to nehrála, to už je najednou nějaké porozumění té řeči a to tam najednou, prostě to ještě neumíme, ještě to tam není. Stejná věc je v tom videu. V případě, že bude ten dotaz, jaký jsem říkal, bude to hledat pejska, bude to hledat míček, bude to hledat slečnu, ale už to neumí hledat ty souvislosti a ještě tam nejsme. Jo. Je to pořád docela na začátku. Na druhou stranu. Je to sice na začátku, ale na druhou stranu. Když se podíváme na dobu před 10 lety, teď jsem tady něco pomačkal, na dobu před 10 lety, tak takhle vypadají nějak ty křivky, a když si vybereme nějaký bod, tak tady třeba z 95% neúspěšnosti, jo, z 5% chyby tady v tomto pracovním bodě, který se dá nějak definovat, a to tady nebudeme rozmatlávat, tak jsme se dostali za 10 let na 20% neúspěšnost. Jo, z 5% úspěšnosti na 80% úspěšnost. To je pecka, kterou nezažil žádný jiný obor. Žádný jiný obor, prostě medicína to nemá, sorry. Ten full text search, ten prostě taky už tady ten progres nemá, už lodí posledních pár procent a takhle. Tohle to je obor, který zažívá enormní rozvoj, enormní úspěch, enormní progres tady v tomhle tom. A já jsem naschvál začínal s těmi jako důležitými milníky toho oboru IT. Říká se, že člověk, že dopouštět se prognózy ošidné, zejména prognóz, které se týkají budoucnosti, jo? Ale troufám si říct, že pravděpodobně to desetiletí, které teďka prožíváme, to, které budeme prožívat potom, bude desetiletí počítačového vidění. A bude to ta epochální změna, kterou potom někdo bude odkazovat a bude říkat, no to bylo kolem toho roku 2010, 2015, 2020, kdy prostě došlo k tomu, že ty počítače začaly umět vidět. A teďka bych to trošku přitáhl ještě blíž tady k této konferenci. Strašně zajímavé je, tady je nějaký, to je obrázek, který jsem vytípl z článku, který byl publikován v roce 1998, tohle to je vlastně současné řešení, nějaké konvoluční neuronové sítě, to je celkem jedno. V podstatě stejné řešení, i když jakoby bylo tam hodně výzkumu, je tam hodně pokroku a hodně z věcí se změnilo. Ale co je strašně zajímavé, ta změna za těch 15 let nebo kolik, jak to počítám, tisícinásobně o 3 řády se nám zvýšil počet tranzistorů, to je vlastně výpočetní kapacita. Máme 1000x větší výpočetní kapacitu, tak najednou můžeme dělat jako daleko zajímavější šprnák v tom počítačovém vidění. A DataConf, datová konference, o 7 řádů, jestli dobře počítám, to je 10 milionkrát se nám zvětšil počet pixelů, na kterých trénujeme tu danou síť, která má řešit nějaký daný problém.
10 milion krát 7 řádů se nám zvýšilo data, nad kterými trénujeme ty naše stroje, které to počítačové vidění. Ohromný pokrok za kratičkou dobu z hlediska prostě vývoje spalovacích motorů, to legrace, to je prostě, to se ladí teďka katalyzátory za tu dobu, aby měli o 3% větší úspěšnost. Ohromná pecka tady v této oblasti. Jo? A 7 řádů ta data, jo? Tak jsme tady na Takonfu, tak 7 řádů vylepšení dat za posledních těch pár let. Jo? A s těmi daty souvisí právě rozvoj datových sad a publikují se a dělají se a pracuje se a tráví se prostě 10 000 hodin pořizování dobrých datových sad pro učení toho počítačového vidění. A to možná může být zajímavý problém. Neptejte se, co jako datoví analytici může pro vás udělat počítačové vidění, ale ptejte se, co vy můžete udělat pro počítačové vidění. Sehnat data, zařídit ta data, která jsou anotovaná, jsou nějakým způsobem kvalitní. Je tady nějaká sada ImageNet, která byla postavená na tu WordNetem nebo inspirovaná WordNetem, což je vlastně síť souvislostí slov, že auto souvisí s dopravní prostředek, auto souvisí s osobní autonákladák, traktor souvisí s prostě zemědělský a já nevím co. V souvislosti slov, taková síť slov, znalost, to propojení těch dat, byl WordNet, my používáme ImageNet, kde je to samý akorát z obrázky. Jsou tam známé dnešní, letošní nějaké úspěšnosti, někde máme těch 80, 90, 70%, někde máme těch 8, jo, při hledání batohů, prostě žádná velká sláva zatím, ale máme ta data. Jo. Je velký pokrok, velký rozvoj v té oblasti těch dat. Pomaličku se posouváme z obrázků, které byly takzvaně ikonické, kde prostě když byl obrázek, na kterém jsme trénovali, jak vypadá, učili jsme tu mašinu, jak vypadá pes, tak se obvykle dělají obrázky, kde prostě byl pes, jo. Takto, nebo jak vypadá pokoj, outdoorová scéna, parkoviště a takhle, tak tam bylo prostě to parkoviště, nebo silnice, nebo parčík, jo. Tak teďka už ty datové sady pomaličku začínají se trošku blížit nějaké realitě, ještě pořád existuje kritika toho, že vlastně to úplné vystížení reality není a trošku, že to jsou to běžné fotky, které lidi fotí. Velký rozvoj v této oblasti. Strašně zajímavé je v tom ImageNetu, to je dneska velice populární sada, obsahuje, rád bych teďka vtahal, asi budu muset, no nějaké 10 miliony nebo stovky milionů obrázků, které jsou uspořádané do té sítě, které jsou nějak jakoby anotované. Když jsem tam zadal vyhledávací term, tady auto, tak mě to našlo 53 nějakých těch pod množin souvisejících, semanticky souvisejících množin, to je jakoby strašně zajímavý. Ale i tady tyhle ty pokročilé, rozsáhlé velikánské datové sady mají svoje limity a když přijde na nějakou jemnou granularitu těch věcí, kterou čtyřletý chlapeček bude vědět, jak vypadá Mercedes a pozná ho od Octavie a pozná ho od traktoru, tak prostě ten ImageNet zatím to pokrytí těch dat tam nemá. To je strašně zajímavý, ta data prostě ještě pořád nejsou a ještě pořád je tady kam růst. A jsou celkem zajímavé výzkumné iniciativy. Sehnat tahleta jemná data na dolních koncích toho ImageNetu, na těch jemných listech. No. Tím, že právě my tam jakoby máme ten Angelcam, máme ty kamery, které jsou rozprsklé po světě a takhle, tak my se snažíme, a tohle to jsou obrázky z nějakého článku, který jsme teďka psali na nejúžasnější konferenci na země kouli o počítačovém vidění, zatím nebyl přijat, takže ještě nebudu moc machrovat, ale jako poslali jsme ho tam, je to myslím dobrý výzkum. Tady tohle to třeba vidíte, to je záběr na tu silnici, která je tady před tou školou, z mého okna mé kanceláře, kouká na tu silnici, kdykoliv projedete tady před tou školou autem, tak nám propůjčujete svoje pixely a krmíte náš prostě nenasytný sběrač dat, krmíte svými daty a my se snažíme bez pomoci takzvaně učitele, bez pomoci nějakých informací zvenku, tak sbírat ta data a sbírat k sobě auta, která jsou geometricky velice stejná. Jo? A právě mít potom jakoby tu jemnou klasifikaci těch aut na Fabie, Octavie, Focusy, včetně prostě generace toho, jestli je to kombík nebo hatchback nebo takhle. Sbíráme velice jemná data, stavíme jakýsi takovýhle strom pro ta autíčka a tak. Bez toho učitele, ty kamery prostě tam jsou, je jich jako docela hafo, co si budeme povídat, a prostě ty kamery pozorují ten svět a učí se a sbírají nějaké věci, které jsou si podobné a takhle. No. Tady možná z toho mám ještě, jo, takhle třeba vypadá prostě vybraných pár, velice jakoby jemný klastr. Oktávka, MK1, taková ta nejstarší, a kombík, prostě a ještě stříbrný nebo světlý, jo, jsou tam bílá a bílá tyhle. Takhle jemně se snažíme ta auta pozbírat prostě, jo, bez toho učitele.
co všechno můžeme udělat prostě s tou firmou, když tam venku je nějakých 150 milionů kamer, samozřejmě všechny ještě nejsou připojené k nám, to teprve přijde. Je strašně zajímavé, že prostě ta data je možné sbírat prostě z toho světa, je možné porozumět tomu světu a je možné, aby ty počítače do značné míry si to učili sami, nebo aspoň s nějak s naší mírnou pomocí nebo něco takovéhle. Možnosti jsou neomezené. A to je jako i dobrá zpráva, i důvod, proč se bát, že jo? Vždycky, když tady o tom mluvím, tak mi někdo přehodí velkého bratra, velice oprávněně. Stejná věc patří v tom zdravotnictví. Sběr dat o pacientech umožní jejich prostě efektivnější léčbu, větší bezpečnost, efektivnější zlevnění, já nevím co, ale umožní pojišťovnám, aby honili ty pacienty, že prostě něco dělají špatně, aby je potom osolili prostě na pojistném a tak dále. Takže tohle je potřeba si být vědomý, ale co chci prostě tady říct, teď je ta doba, kdy počítače začínají umět vidět. Zatím to není moc vzrušující, je to takové vždycky ty epochální okamžiky, když je člověk prožívá, tak nejsou vzrušující. Se zpětného pohledu vzrušující třeba i budou, předvídat to je těžké, ale jakoby troufl bych si říct, že ta pravděpodobnost, že to vzrušující doba bude, je docela slušná. A počítače pomaličku začínají umět vidět a budou strašně zajímavým zdrojem dat. Viz hurikán Katrina, viz prostě průchody lidí, všude možně, co se děje, kolik lidí má otevřený počítač, statistické informace, jak lidi, co zacházejí. To, co nám přináší Google Analytics o tom elektronickém světě, tak to nám může přinést tady to počítačové vidění o tom reálném světě, o tom kamenném světě z těch atomů. Tož tak, to je všechno. Ten už mě honí, že mám končit, ne? Dobrý, to je všechno, co jsem chtěl říct. Asi dáme prostor na dotazy. Vynikající. Já ti děkuju hned za dvě věci. Jednak ti děkuju za tu přednášku a jednak ti děkuju, že za tu 20-minutovou si stihl vlastně za 18 minut, což bylo super. Ano, vychází to tak, když jsme začali, což je paráda. A zároveň máme prostor na dva dotazy, takže kdo máte nějakou otázku, tak se určitě přihlašte. Vypadá to, že jste do nich natlačil takovou... Nebo tak nedlo zelo web, co začalo pracovat po obědě. Tak se něco zeptejte, no. Ty skupiny těch, jo, otázka je, co tak lidi chtějí rozpoznávat. Jo? Myslím, že tam jsou jakoby dvojí je dominantní. Jednak je ten velký bratr vědět, že prostě Toník chodí za Mařenkou, nebo Toník chodí často kouřit před barák nebo cokoliv, prostě si myslíte sledovat lidi až pizzovat je. To lidi chtějí, máme k tomu jakoby vrozenou nechuť, ale prostě ptáte se, co prostě lidi dělají, ne teda chtějí, ne co my děláme. A lidi chtějí statistiky, chtějí ten Google Analytics, tak jako prostě chtějí vědět, jak se jim lidi pohybují po jejich e-shopu, tak stejně tak chtějí vědět, jak se jim pohybují po jejich prostě Tesku, nebo jak se jim pohybují po jejich náměstí, nebo tohleto statistiky, tu datovou analytiku, no? Prostě kdy chodí lidi, jaký druh lidí. Jak oblečení lidí chodí obvykle ve středu dopoledne do našeho obchodu? Jsou to skejťáci v mikině, anebo jsou to prostě borci, kravaťáci v kvádru? Jaký je jejich podíl a takhle? Podle toho jim nabídnou jinou službu, jinýho prodavače, buď skejťáka nebo kravaťáka a tak dále. To, co v tom světě těch bytů jako se umí a celkem už to nějak funguje, když víme odsaď pocaď, dneska o tom byly řeči, tak ve světě těch atomů prostě víme pěkný prd, jo? A tak no. Máte ještě nějakou další otázku? Tak v tom případě, tím, že není, tak já ještě využiju a můžu položit svoji otázku. Kam se vlastně ženete s tím menšalkamem? Jak na tom jste a jaká je ten finální stav, kromě toho, že uvidíte celý svět? Bych na to nějak dobře odpověděl. Chceme prostě těm kamerám umožnit, aby byly připojené v tom cloudu, aby tam vznikala právě ta informace a ta informace se dala jakoby vyměňovat, třeba združovat z těch kamer, propojovat a takhle, tak o tom byla dneska řeč. Já moc neumím tady ty marketingové čísla. Já jsem prostě researcher, dělám ty algoritmy a takový ten bullshit a ta čísla nechávám někomu jinému. Ale prostě vím, že jsem zaslechl, že máme zákazníky ve 120 zemích světa, což je celkem takový pěkný fun fact, že prostě, což už je skoro všechny země, co na světě jsou. Většina je prostě Severní Amerika, pak Evropa, docela Čína a takhle, jakoby ze všady možně.
A snažíme se dělat otevřenou platformu, otevřený application store pro lidi, kteří dělají počítačové vidění, tak aby mohli ty kamery, které my tam máme združené tady do tohoto systému, tak aby tam mohli vykonávat svoje algoritmy, živit se na tom, my zprostředkáváme platbu od těch zákazníků k ním, s tím, že si něco uloupneme, stejně jako to dělají všichni provozovatelé App Store, a chceme být, jakoby, a zatím to tak směřuje, být takovým uzlem toho počítačového vidění mezi kamerami, které jsou fixní. Jo? Jsou to jakoby převážně bezpečnostní kamery nebo takové ty dohledové kamery umístěné někde napevno, a tohle to je jakoby naše zaměření, náš fokus. Díky moc. Děkuju. Thank you.